Zdravíme vás z Warehouse. Dobrý den všem. Nový číslo našeho časopisu je konečně venku. Tentokrát jsme se zaměřili na rumy z Indického oceánu. Navštívili jsme Mauritius, Madagaskar a Reunion. Víc o výrobě doutníků v rozhovoru s Nickem Perdomem. Pokud vás zajímá, o kom si myslíme, že vyrábí nejlepší slivovici u nás v republice, má šanci se o tom dočíst. Od pondělí časopis u nás na prodejně, u našich obchodních zástupců. Čekujte náš Facebook. Na zdraví. Děkujeme vám za vaši přízeň. Mějte se hezky.